Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa, ukážeme si, jak stáhnout hacky do Pokémon GO. Takže první vám to ukážu. Tak, už jsem tady v Pokémon GO. Prostě tady, jestli to potom stáhnete, tak tady budete mít takovou hvězdičku. Na ní kliknete. V settings si to můžete všechno nastavit, ale potom lepší věc je za peníze, to vám potom ukážu. Map, tak a tady si můžete teleportovat po mapě nebo potom, ale ne prostě Pokémon GO, ale musíte, když se teleportujete, já nevím, do Asie. Ne, no třeba, tak se tam teleportujete a musíte nechat Pokémon GO 2 hodiny vypnutý. A potom ho zapnete a bude to fungovat normálně. A když ne, když se teleportuju doprč, to teď nebudu dělat, tak vám nebudou vybírat tady pokestopy, nebudou točit, nebudete moc chytat Pokémony, vám to si utečou a tak dále. Takže už si ukážeme ten, ne, no prostě si to ukážeme. Tak. Ještě tady můžeme, když kliknu, tak chodím. No to jsem nechtěl. Tak, teď vám to ukážu. Link vám samozřejmě hodím do popisku. Tak. Tady vám hodím do popisku. Tady dáte download. A pozor, ještě vám něco řeknu, kvůli tomu si musíte vymazat Pokémon GO, stáhnout si tohle a potom se do tohohle přihlásit a prostě to je jako klasický Pokémon GO. Ale já to teďka zkoušet nebudu. No a prostě se vám to nainstaluje, prostě se tam normálně přihlásíte a tak dále. V té hvězdičce si to potom všechno nastavíte. A tak dál. Samozřejmě je tady i placená verze, kdy budete prostě moc mít víc věcí. Tady vám to ukážu. Tak, tady co třeba nemůžu dát tyhle ty šedý věci, protože to prostě potřebuji mít placený. Ale normálně tady klasické věci, nějaký joystick a tak, můžu mít zaplý. Ale joystick jsem si zrovna vypnul. Jinak normálně chytáte Pokémony. Já jsem se akorát nastavoval, že chytám na Excellent. Pokud byste samozřejmě chtěli nějaký další videjko, nebo byste chtěli s něčím poradit, napište do komentářů. A tak dále. Tady vám ještě ukážu můj Pokédex. Něčím se vám pochlubím. Legendary. Stoky a Japon. Japonská. Chycem Registeel Shiny Legendárka. Takže tohle bude asi konec dnešního videa. Možná občas budu natáčet nějaký vlogy z Pokémon GO. Možná to je. Úplně nevím. Ale to nevadí. Dobrý. To bych řekl, že asi bude všechno.
Jenom, prosím vás, tady třeba, tady máme tak salát, tady já nevím, tak uvidíme se u příštího videa a čauky. Samozřejmě nezapomeňte hodit like, odběr a zvoneček a to vám nic neunikne. Čau.